Lidičky, abych vás teda přivítal u dalšího záznamu z Age of Empires 2. Opět tu máme naši slavnou sestavu Ara, Bulldog, CZ, Vegasor, Ládek, Děda Mrázek a Ringo. Otázkou samozřejmě je, kde ho nechali George, Paul a John. Ale to je samozřejmě něco trošku jiného. Důležité v tuto chvíli je, že nás čeká herní mod nebo ty styl mapy, který jsme ještě neviděli. Pokud se nemýlím, ano, určitě jsem si jistý, a je to Golden Pit, to znamená, dalo by se říct díra se zlatem, což zní skvěle, ale je to skutečně tak, jediné zlato a koukám, že snad i kámen, který najdete na této mapě, tak ne, i zlato je venku, ale bezesporu ta největší porce toho zlata a kamene, především toho zlata samozřejmě najdete tady uprostřed v té díře. Nutno uznat, že a dodat hned úvodem, že to je 3-3, jak už jste si tady stihli asi vpravo dole všimnout. No tak tady byla pauza, technické anomálie, kůlový blesk, už Děda Mrázek zdržoval, pardon, můžem? No vidíš, tak Děda Mrázek byl ten, který určitě rozvíjel nějakou bombastickou strategii, kterou všechny rozednese. No ale pojďme si ještě přiblížit ty týmy. V jednom mi hraje tady na pravé straně Vegasor, Ladek a Mrázek, přičemž to je kombinace Bulharů Slovanů a Mongolů, což je tým, který... Přiznám se, Vegasora v bílé barvě nevidím na té mapě. Já vidím černou. A to bude asi pravděpodobně, to bude jakože šedá. Tak tady na minimapě jako černá. Dobře, každopádně jsou to tady kluci jakoby dole, zatímco Ringo, Ara a Bulldog, to znamená zase Slovani, Berberi a Frankové, jsou tady nahoře. Respektive tady, tady a tady. V tuto chvíli nemám víc, co bych dodal, takže to velice rychle zrychlíme. Ať se dostaneme k něčemu zajímavějšímu, to znamená k nějaké akci. Docela zajímavý, jsem zvědav, jak moc tady ten Golden Pit bude hrát v rámci téhle bitvy roli. Přece jenom asi by měla hrát poměrně velkou, protože většina zlata se právě nachází zde. A kamene, byť vidíte sami, že například tady u Bulldoga je toho kamene víc než dost. A má i nějaké zlato kolem sebe, ale samozřejmě není to tolik. Tady pokaždé je to 800, první je ve feudálu Děda Mrázků. Ringo, Ara, Ladek, Vegasor velice v rychlém sledu následují. A jako další se tam dostane i Bulldog a ten dokonce jako poslední. Koukám, že už tady jsme měli nějakou akci, kterou jsem intenzivně zrychlil. A to tady máme tyhle čtyři Mrázkovy skauty. Kteří, mongolské skauty, kteří už otravují ringovou ekonomiku. On se to snažil blokovat tady stablama a barákama, ale poprvé řečeno jediné, co se mu podařilo, je zablokovat tady tyhle mrázkovy skauty, už jich je dokonce o dva více. A samozřejmě to zablokování sice mohlo nějakou chvíli fungovat. A tak. Jo, tak tenhle je jeden z nich byl zelený, jo, tady někdo byl zelený. A tak nakonec se podařilo přece jenom toho jednoho skauta zabít. Tak to se přiznám, že jsem si vůbec nevšiml, že tam je ještě nějaká zelená jednotka, ale myslel jsem si, když už nic jiného, takže to byl vesničan. A možná to byl tady, možná ani ne vesničan, jako spíš tenhle Ringův Spearman, jo, jeho kolega. Bezesporu však jsem chtěl, abych to dopověděl, říct to, že sice obklíčení super, ale ti skauti se z toho poměrně snadno vysekají. Koukám, že ani Bulldog úplně s tím svým jedním skautem neměl šanci se příliš předvést. Tím pádem Mrázek už opět úřaduje. Tady velice hezky zablokovaná cesta. Samozřejmě tady ještě nějak... Já... Říká člověk, který mimochodem prohlásil, že palisáda je pro sraby. Jako to svým způsobem, jako no, já vím, ono je to, že jo, ta palisáda má očividnou logiku, to jako to nepopírám, nebo respektive, že to takhle si blokujete těma barákama a tak dále, jo, ale to je taková ta typická Warcraftí přístup, jo, řeknete, na co palisádu, nepotřebuju. Tam to konec konců se taky blokuje většinou barákama přístup k těm peonům, nebo sedlákům, nebo akolitám, a nebo bludičkám.
a Lidl Hadmeinik. Riadovi Berbři už také se soustředí tentokrát na Vegasorovi Bulhary. No třeba tady hezky i s palisádou, byť tady je taková očividná díra, která pravděpodobně má zatím nahradit bránu. Tak to tady má obestavené právě Mrázek, který už tady těží to inkriminované zlato. Jo jasně, to jsem se ani nikdy nevšiml, že oni tady mají dokonce i vodu na pití. Zajímavé. Tu už bezesporu neuvidí tahle buldoková vesničanka, která stavila kamennou zeď, na rozdíl od třeba Mrázka. A tím pádem už byla zabita. Přikázání. Zajímavá bitka. Tak jeden nakonec padl ten Vegasorův Bulhár, ale nebylo to nic asi zásadního. Koukám, že Mrázek obejde postupně všechny nepřátelé. Už nejvíc to odnesl Ringo, teďka byl na návštěvě u Bulldoků a nyní jako poslední přichází na řadu Ara. Tady měl velice hezký ty dřevorubce a koukám, že právě i Mrázek si jich velice krásně všiml. Sice Ara tady má nějaké spearmeny, ale... Azul. Azul? Ještě, že ne Zulil. Že by byl pomstěn. Ale chtěl jsem říct, a tady to hezky Ara blokuje. Čiže má tolik surovin, člověče. I když oni ty baráky jsou poměrně dost levné, to jako zase nezastírám. Oceňuji odvahu mimochodem těchto dvou spearmenů, ale něco mi říká, že i kdyby došlo na souboj, tak by byl dost nerovný. Jako první se na rozdíl od Mrázka dostane do Castle Age Ladek. Mrázek však je hned v zápětí. Byť s očividnou takřka minutu 30 trvající pauzou nebo rozestupem. Cože tady tohle otravování taky získává je Mrázkovou týmu velký čas. Docela překvapení, nad tím se nikdo nevrhl doprostřed. Ono možná k tomu ani třeba nedojde. Otázkou je, jestli se vůbec ty jednotky dokáží, teď najdeme na to odpověď, dokáží se přesto dostat. Ono, by to spíš byla taková vyloženě provokace směrem k hráčem, jakože hele, dokonce vám tady dáme i relik. A nebo lev se tady schová. Svítí to. Vráno. Tady máme rozestavené stables, vlastně ani ne rozestavené, protože mají jedno HPčko. Takže spíš jenom tak jako připravené. Místo toho ale jsem si teďka všiml, že Ringo vrací úder. Chcete-li, snaží se pomstít. Pravdě řečeno by mě zajímalo, kudy se sem dostali, protože nevidím žádnou... Možná A, možná pořád ještě tou jakoby pseudobránou. Dost pravděpodobně asi ano. Tady na obou stranách se nabízí jeden scout, který by mohl zemřít. Mrázkův umřel jako první, velice rychle ho následoval i ten Ringův. A teda koukám, že no i za přispěním tady tohle Spearmana, ta Ringova, řekněme, útočná sledka byla velice rychle eliminována. Teď se tady toho popravdě zatím neděje, takže to s dovolením zase zrychlím. Krom teda můžu říct, že Ara nakoupil jídlo za zlato, jako jo, aby tady postavil svoje první town centrum. Nebo rozšířil jako první počet svých town center. A už tu máme zase Mrázka. A zase likviduje ty zpropadené vesničany. Tenhle přežije? Přežil. Ku podivu se dostal do té věžky. Ale teda musím se přiznat tím Mrázkovi, scouti dost pravděpodobně, ano už. No tak to byl docela smolík. A naopak tady tenhle Bulldogův asi pravděpodobně už to vzdal. Ale chtěl jsem říct, že teda ti Mrázkovi scouti měli hodně málo životů a taktéž to
tak vypadl jako do třetí, pokud se nemýlím, ano, je to tak, a dokonce z jednoho týmu všichni tři se jako třetí dostal Vegaso do Castle Age. No to je relik, já jsem si říkal, že to je Vegasorová jednotka. Ale on má takovou tmavou shadow, no. Tak Ringo je další. V zápětí ho bude následovat tady oranžový, což je Ara. A jako poslední to nakonec čeká i Bulldoga, tady tenhle postup. A to je hezky udělaná věžka kolem toho mlýna. No a, ale, no dívejte se na Slovany. Tohle je teda hodně takové odříznuté, tady mimochodem ještě další town centrum. Ale tenhle hrát, zajímavé, zajímavé. Popravdě řečeno jsem si myslel, že to uvidíme od toho druhého týmu, ale nakonec Ringo se nenechal zahambit tím, že byl poprvé jako první napaden mrázkem a rozjel jako první uprostřed svůj hrad. Takže dokonce máme rytíři ze strany Ládeka, kteří pravděpodobně asi s tou věží uspějí při její likvidaci, neboť tady tenhle spíne možná jako jde hodně odvážně, ale to je všechno, co se k tomu dá říct. Možná ani nesměřuje k té věžce. Je to tak? No a tady možná Arasi jako odvážně jako staví to town centrum, ale myslím si, že by měl být přece jenom trochu blíž tomu hradu, protože sice je tady postavené, nebo to bude stavěné, velice hezký, ale nejsem si úplně jistý, zda mimo dostřel hradu bude mít když velkou šanci. Tady dokonce už máme i lučišníky od mrázka. No jo, přece jenom dá se to pochopit, že jo, hrajeme, nebo respektive mrázek hraje za Mongoli. Tím pádem se dalo očekávat, že tady tahle odporná jednotka, především z Total Waru, se tady objeví. Mimochodem, Ara jako první má postavené nejenom dvě, ale dokonce za chvíli i čtyři town centra. To pochopitelně tady Ringovi velice krásně zastavují produkci jídla, protože pořád veškeré ty svoje vesničany schovává do baráku, nebo do hlavního baráku, chcete-li. Bulldog se mu snaží, co by Frank, pomoci Spearmany. Koukám, že těch kavalerních frakcí máme tady poměrně dost. Tam se to na středu hotové, jako další se o něj pokusí i mrázek. A zajímalo by mě, jestli už ví o tom hradu, to bychom se konec konců mohli podívat. Je to takto. Počkejte, ono se to, já se to jednoho dne naučím. Shift right click. Pravděpodobně to vypadá, že ví, čověče. Už očividně asi ví. Aspoň podle toho, co jsme viděli v rámci toho jeho Fog of War. Oh. To je jedna nevýhoda z těch palisád, nebo respektive ani ne tak z těch palisád, jako spíš těch, v tomhle případě kamenné zdí, že prostě že jo, ti dočištíci tak jako krásně přestřelí. Sice naštěstí pro Bulldoga tady neměl žádné vesničany. A ten hrad jako je sice taky super, taky oceňuju, jak je to postavený tady takhle u těch farem, ale přece jenom přes tu kamennou zeď pořád to moc nedostřelí. Ale místo toho by nás asi teďka měl zajímout. Tak to je právě ten lev, který tady sledoval odlesky toho zlata, tak byl tak vyšokován, až vlítl na ty vesničany. Možná byl tak zmatený. Dokonce už i páté od Ary. Já vím, já mu to počítám, ale zatím je první, který jako to rozjel v tomhle ohledu, jo? Jako takovýmhle masivním způsobem, proto se tomu neustále věnuju. K vašemu slugám. To skoro je čeština, no. Tomu docela i rozumíme. Mě docela zajímalo, kudy se sem tady tihle chlapci dostali. Tou branou to pravděpodobně asi nebylo. Ale jinou cestu
Teď nám to možná napoví, pokud projedou někudy tady. A jsem docela překvapen, jakože Ladek tady takhle vjel. Jako nevidím nikde očividný problém. Možná, že by tam vnikli jakoby zároveň s nějakou buldokovou jednotkou, je samozřejmě možný, jo. Teďka se poprvé řečeno, tady toho děje hodně, například tady ještě Arovi mrázek likviduje mimo jiné i tu palisádu, několikrát zmiňovanou. A tenhle vesničan pravděpodobně už to nedoběhne. O! Oh. Velbloud. Chtělo by to teď ty lučišníky. Pará jako rozjel velkou snahu o ten hrát a ten bude dodělán. I přes tady likvidaci vesničanů si myslím, že se to podaří. A dokonce tady i univerzita. A tenhle Ringův hrát velká škoda, že se ho nepodařilo dokončit. Ono přece jenom, hele, 63% není zas tak úplně jako špatný na to, aby se ho nemohlo podařit dokončit. A problém je, že těch nejenom Arových, ale hlavně taky Vegasorových jednotek je tady zatraceně vela. Doufám, že jich ještě přibyde, i když to jsou vesničané. A dokonce i Battering Ram. Tím pádem tenhle hrát je jasný. Tady mám takový seznam intenzivních nákupů. Tak aspoň další hrát se postavit. Možná je škoda, že se to Ringovi nepodařilo, protože by to bylo bezesporu zajímavý to takhle postavit. Ale teďka tady koukám druhý tým. Respektive v tomto případě, zapomněl jsem zmínit, že Ladek jako první se dostal do Imperiálu. Bude ho následovat Bulldog. A koukám, že Ringův tým na počet vojenských jednotek zatím dostává poměrně na ložínu. Ale spíš jsem se chtěl zmínit o tady téhle intenzivní stavbě, kterou tady teda jako tým číslo jedna, co se týče skóre, to znamená Vegasoru v tým rozjel, protože to je docela intenzivní. To skoro jak by dostali dotace, ty brčo. Teď ještě navíc tady Ringo měl tu výhodu, že tady Vegasor zapomněl na svoje jednotky. Tím pádem je škoda, že v dostředu toho hradu byly jenom tyhle dva spearmeni. Tak teďka už dokonce pikemeni. Ale bez zesporu přijít takhle o dvě jednotky jsem zbytečně nemuselo by se vyplatit. Když samozřejmě jsou to jenom dva pikemeni, jo, tak jako neberte mě úplně doslova. Koukám, že v tuto chvíli to vypadá, že bude mít náskok, co se týče jakoby věku tým Ringa. Protože Ara bude bezesporu rychleji než Mrázek s Vegasorem. Po nějakou minutu přibližně, si dobře vidím. Ale tady už se teda rozježdí docela bomby, jako na tom středu. Čekal jsem, kdy to nastane a najednou koukám, že hele, další třetí hra od Ringa. Ale myslím si, že jakmile se k Vegasorovi připojí i Mrázek, který tady už rozjel teda lučišníku jako prase, tak to bude velice rychlá a konečná s tím hradem. Máme tu i Mrázku hrad. Tady dokonce Ara zkouší nějaký hrad, zatím je teda pod palbou ten jeho hrad tady od Ladeka, ale to si myslím, že asi nebude úplně vadit, protože ti vesničani to dostaví. Tož hezké, no. To je dokonce kasárna? Je to tak? A dokonce i trebušet jsem tady viděl, tady ho máme. Který ten Arův hrát asi pravděpodobně velice snadno bude ničit, byť se ho snaží samozřejmě Ara opravovat. Tak se obávám, že asi ten jeden trebušet bude pravděpodobně stačit.
A tak Ringo se pokusí zakročit, ale podaří se mu to? Nepodařilo. Tady do sebe dva hrady střílí, taky dobrý. Jo, jako vemte si, že jsem tady sice začal Ringu v tým stavět brzo, nebo dřív, bezesporu na tom středu, než Vegasor a spol, ale když to porovnáte na počet budov, tak jako hodně očividný rozdíl. Nehledě na to, že pořád tady ten rozdíl, co se týče vojenský. Na ty ekonomické jednotky nebo na ty vesničany je to víc než vyrovnané, samozřejmě nějaký rozdíl deseti tam je, ale to asi nehraje při počtu 219 minimálně roli. Ale přece jenom ty vojenské jednotky, co znamená především tady Mrázek, hraje asi dost podstatnou roli. Má jich 47. A tady už nějaký trebušety ze strany Ary. Tady dokonce už aj Mrázek postavil velkou spoustu Captram. A tohle si myslím, že nebude trvat dlouho a... bude likvidace tady těch tří hradů, který tady sice stojí docela od... Co se stalo? To jsem byl já, nebo zase kluci dali pauzu? Tak vám nevím, člověče, hra pod tím hodila error, no mé pod tím capturism, jako klasický Age of Empires, takže to... Aha. Takže to crashne pokaždé. Já jsem si myslel, jestli to nebyla nějaká náhoda, no tak tím pádem... Podíváme se tady na tu druhou, když neuvidíme rozuzlení tady toho Golden Pitu, ale nechám to přece jenom tam, protože je to něco, co jsme ještě neviděli. No tak je to dva měsíce starý, no ale to by nemělo vadit. Takže dáme si... Onazis, neboli Oasis. Random mapa Ringo plus... kdo? A Ringo plus Ara, to znamená Kmérové a Číňané versus Ladek, Burgundiané a Mrázek. Ištene Magyar! No a samozřejmě uprostřed je oáza. No, jako... Hele, Ištene Magyar, no tak to je zajímavé. Tady máme Ladeka, Maďary, Mrázka máme tady, takže to rozdělený tentokrát tady takhle svisle. A tady máme Ringa. A tady máme poslední do party oranžový Ara. Lol. Tak dobře, Ringo, no tak promiň, že jsem neudělal tentokrát ten vtip o Georgeovi, Paulovi a Johnovi, ale tak... Myslel jsem si, že tentokrát nebude potřeba, no tak vidím, že... Omlouvám se tady pro příště, pro příště si to zapamatuju. Tak koukám, že se to úplně Ladekovi nepodařilo, že ten... Hroch umřel poměrně daleko. První ve feudálu je Ara, hned následovaný Ringem a Mrázkem. Mezi klukama je rozdíl vteřina, to je hezký. A jako poslední nám zbývá teda Ladek, Burgundian, kterému tady ten hroch, jak už jsem říkal, umřel poměrně nepříjemně daleko od toho hlavního baráku, kam odnášejí oni ty suroviny nebo to maso, které natěží. No a víc zase nic, no, takže v tom případě jdeme pokračovat dál tady. A pozor, Tiger tady napadl vesničana Ringa, ale vypadá to, že to Ringo poměrně bez problémů zvádl. A už tady stavit ochranou bariéru kamenou, tentokrát rovnou. Ringův vesničan je tady pod útokem. Ej, sousedají. Co to bylo? No teda ti Kmérové mají... Konunžno. Ča. Pí bančia, ok. Kremrotroa. Dobře, to je nějaká zvláštní kombinace francouzštiny a kmerštiny. Teda, pojďme se raději vyhledat tomu, co se tady děje. Igen, to už je veselější. Co je dokonce kasárna od Ladeka. Zajímavě umístěná, i když Ara se tady jako s tím nepáře, a rovno se tady postavil pěknou obranu. A vypadá to, že Mrázek se s tím nebaže. A rovno tady se svými Magyar zlikvidoval první Ringovu budovu. Který koukám, že tady rovnou postaví pro jistotu i další zeď, kdyby náhodou něco.
Snad jenom se modlím, aby zase to nehodilo crashnu. A koukám, že Ringu Vesničan padl za útok. No, padl za oběť útoku tohoto velice kvalitně pixelového tigra. No já vím, takhle to nezoomnete v základním Age of Empires 2, že jo, tohle je jenom Castle Age, to dovoluje. No, Mrázek zjistil, že se nikam nedostane. Zajímavé, že Ladek na to, že byl poslední v případě feudálu, tak do Castle Age se měřuje jako první. Já nemůžu říknout náru. Jo, protože tohle asi jenom, že jako obchod, tak to se neřeší. Ale naopak tady zase ten tygr. A tentokrát se ho podařilo zabít. Tak musel přijít chlap očividně, no, což... Možná i tam ta vesničanka byl chlap. Tady ale leží kus sukně, no, tak tím pádem asi pravděpodobně je to jednoduchý, kdo to byl. To je sakra Magrové. Člověče, normálně Aro, to bys o to mohl přijít. Ty brďo, jak se otočil ten vesničan a rovnou ho prostě píchnul tou svou. Nevím, co oni mají, asi pravděpodobně nůž nebo něco takového. Ale Ara by asi neměl riskovat, pokud nechce do toho svého skauta přijít ještě nějakou chvíli. Přece jenom 3 HPček není mnoho, to bez zesporu. A už přichází čínská pomsta, ale bez zesporu se aspoň tady tenhle vesničan... Bonjour, slyšel jsem dobře? Vos autres? No, tak ona by to měla být francouzština, protože jsou to burgundiané, no. Si. Si, taková kombinace francouzštiny a italštiny. Pra. Vos autres? Pra. Bonjour. Bonjour. To je papošek. Si myslím, že aspoň tak maká. No, nech mého přítele, říká Ara. Ale zatím teda popravdě řešeno, ty přestřelky nejsou nějak příliš velké. Tady to pochopitelně Ladek podpořil svými elitními skirmishery. A už tady rozjíždí i ze čtvrtiny postavené town centru. Igen. Již ten Igen, sivečkým. Pome. Vypadá to, že člověče Ara, velice hezký, už má dokonce kuše. Takže hezké 2 kily. Mrázek to zatím vzdává, Ladek na to přišel až nyní, že tento souboj nelze vyhrát. Že z této přestřelky vyšel přece jenom Ara vítězněji. Také přece jenom má o dost více mužů než oba hráči toho levého týmu, dejme tomu. A nejenom na mapě, ale i tady nahoře. A tak už potom dává smysl, pokud chtěl toto Ringo vytěžit, tak je pochopitelné, že to tady postavil takhle dvakrát. Já se přiznám, jsem si toho nevšiml předtím, no, takže proto mě to trošku jako zaráželo, že to tady má takhle dvojnásobně, ale teď jsem si teprve všiml, že aha, zlato, tak to dává perfektní smysl samozřejmě. No a ví zatím i Ištenem, nem. Ringo Castle Age, jako poslední pro zajímavost. Tady těch střelců s kušemi už mám pocit, že se o něco víc přibylo. Tady máme pořád ještě toho polomrtvého skauta. A samozřejmě tady sice Ladek má nějakou kamennou stěnu, ale tady je díra jako blázen u toho kostela. Vypadá to, že zatím Ladek tyhle souboje příliš nechce postupovat. Už tady první mnich, který bude... Který oživí jeho jednotky. Tady ta škoda, že díky rozbombení se netrefili do té vesničanky, ale nyní teprve se tak podařilo. Další vesničan je mrtvý. Tady probíhá konverze. Podaří se.
Vypadá to zatím, že ano, zatím to vypadá úspěšně. A nakonec teda mník byl zabit. Ale kdyby zabit nebyl, tak si myslím, že by přece jenom to konvertování by úspěšně proběhlo. Co na to Ištenem Magyar? Zatím teda jako 7 jednotek na Ládekova týmu. Z toho tady jsou 2 lučišníci, 3 spearmení a momentálně jediné, co Ladek má k dispozici, jeden skirmisher a vznikající spearman. Takže to teď vypadá poměrně pro Aru dobře. Zvlášť, když mu tady přijeli na pomoc 2 rytíři už. A tady tihle 3 spearmeni jako možná tady jsou, ale to je asi tak všechno. Než přijdou, tak asi no, v podstatě nic nevymysleli. Tady univerzita. Mezitím samozřejmě Ara otravuje Vladekově základně. A se poměrně zvědav, co na to, no tady kavalerní lučišníci, takže vidím, že Mrázek se zase hodlá dát tou stejnou cestou, jako to bylo minule. V té bitvě, kterou jsme nemohli dokoukat. Ale tohle je zatím spíš takový lechtání těch budov, no, když se podíváte, kolik HPček té budovy ubere. Tak jako, teď už to přece jenom, když do toho útočí i ti rytíři, tak to jde přece jenom trochu rychlejc, ale jako bezesporu tohle je zatím spíš tak jako směšný než cokoliv jiného. Tady mimochodem má Mrázek 2 Water Buffala. Což je mimochodem i můj avatar v Age of Empires. Hezké mikrování ze strany Ary, o tom žádno. To se skoro vypadalo, kdyby ho chtěli dobít pěstíma, normálně k němu přišli. Když už jsme u těch otravováček v základně, tak tady máme i Ringa. Který, přiznám se, no zajímalo mě, kudy má zase projel, protože já tady nevidím díru. Možná, ne, tady je barák postavený, tak nevím. No ale bezesporu dostal se. A teď opět tady pěkně rozsevá chaos, tady teda jeden ten rytíř, nebo jsou to ještě skauti, je to lehká kavere, se tady zasekl a byl poměrně rychle zabit. Co tady? O, tak když máme ty lučišníky, Arovi, kteří předpokládám zlikvidovali většinu toho, co tady. Teda chtěl jsem říct Mrázkovi kavalení lučišníky, kteří tady zlikvidovali většinu toho, co tady Ara měl. Tak je to správně řečeno. A to stejné momentálně tady probíhá i přímo v Mrázkově základně, kde tady další kavalení lučišníci likvidovali ty tu ringovou lehkou kavalerii. Ten tady mezi tím staví 2 hrady. Postavil tady taky bránu, aby se sem dostal, tím pádem to vysvětluje pochopitelně, jak se sem ta kavalerie dostala aspoň sem. Ale jak se tady přes tuhle hradbu, možná tady někde mezírka je, ale já ji momentálně teda přiznám se vůbec nevidím. Ale to asi není důležité. Důležitější je, co se odehrává kde jinde. Ten hrad už byl kmerský postaven, ale víc zatím nic. Tady jeden hrad je od Ary. Fakt by mě zajímalo, kudy má tady ten Ringo projel, ty brdo, protože já tady fakt, samozřejmě teďka už se tady postavili další baráky, takže možná teoreticky ani sám Mrázek neví a proto ty baráky postaví tak jako různě tady.
Mankote. To bylo pro daného dřeva. Ale teď je taková docela klidná fáze, no. Nic se toho moc neděje, všichni se soustředí na stavění. Tady jeden hrad, tady vznikají dvě další town centra. Tady, když už těch hradů by náhodou nestačilo, tak tady postavíme pro jistotu za palisádou nebo za kamennou hradbou další dva. No to jsem zvědav. A pozor, možná nám to osvětlí tady tenhle? Tady je díra. Tady je díra. Akorát tu tam možná teďka mrázek udělal, aby se tam ten kavalerní lučišník dostal, čedví. Jo, taky nějaký peria. Bych chtěl vidět člověče, jak takováhle ženská by dokázala sejmout tygra úplně suše, jako tam stojí a neotravuj mě, tady těžím zlato, chápeš to? A je hotovo. Tak už i jediný ladek zbývá, co se týče toho imperiálu. A ten zatím, za minutu 25 se také on podívá. No a že by konečně také nějaká akce, a to zase opět ze strany Ary. Na postavení tohohle propadeného hradu. Další si tady a už takřka hotový má i mrázek. Akorát ten teďka přijde na velice zajímavou věc, a to tu, že tady má hele. Proti sobě dva hrady. On samozřejmě tady postaví Siege Workshop, tak ne, tak Town Centrum. Ale předpokládám Siege Workshop a ano, už tady přijíždí trebušet. A teďka bude hodně překvapen, jakože hu. A jednoho lučišníka kavárního to stálo přece jenom. A sně tak už tady dokončil svůj hrad Ara. A Ladek se teda odvážně vydal proti tomu hradu, to každopádně, ale jeho odvaha bohužel nebyla podpořena žádnými výsledky. Jo, tak tady máme dokonce... Jo, to jsou ti sloni s těma kušema. Vidím to už po druhé minimálně a posledně to vypadá stejně stupidně. I když mám pocit, že jsem si to googlil a mám pocit, že se o nějakou takovouhle věc pokoušeli i ve skutečnosti. Ale jakože jak moc úspěšný nebo neúspěšný to bylo, jsem tak nějak se nedopátral. Ale že na toho slona se dalo dát prakticky cokoliv. A nejenom jako takhle ve středověku, ale samozřejmě i později. No, pojďme raději zpátky tady k mrázkovým trebušetům a padajícímu ringovou hradu, což bude teď. Bumbác. Musím uznat, že hezky to rozanimovali. Tady mezi tím trebušetový souboji nahoře. Daleko úspěšnější pro Aru, protože ty trebušety má dva. Teprve teď Ladek dorovnává stav. Je teda svým způsobem trošku nefér, že ho Ara ještě i opravuje ten svůj hrad, jo, takže ono svým způsobem má očividnou výhodu, krom těch dvou trebušetů. Zajímalo by mě, jestli jako to nechá tady Ringo jen tak být. Tady má dokonce husary, kteří by možná člověče měli mít poměrně solidní šanci ten trebušet zničit. Tak to je malinko úzoká chyba od mrázka, protože takhle jako to postavit, a je očividný, že asi nevěřil tomu, že by se sem Ringo vrhnul. Ale chtěl jsem si porovnat ty elitní balista a elefanty 11+1 proti těm lučišníkům, 80 HPček, tady 310, no myslím si, že Ringo by to měl mít poměrně solidní šanci dát. Tady mezi tím Ara už zlikvidoval další problémy, které mu tady proti němu stály. A byť jeho hrad víc než intenzivně hoří, tak si myslím, že zůstane stát. A jak to vypadá tady, sloni jdou zrovna do akce proti těm maďarským lučišníkům. A to jsem zvědav. To jsem poměrně hodně zvědav teda, protože husaři zlikvidovali druhý trebušet a vypadá to, že Ara momentálně společně s Ringem docela dost vítězí. A
Mrázek se zatím stahuje k podpoře svých hradů. Rychlosti koukneme nahoru. Tady padá i ten druhý Ladekův hrad. A myslím si, že tady je poměrně jednoznačně hotovo. Aspoň co se týče tady tak jako na první pohled. A co se děje dole? Husaři tady mezi tím dělají chaos v těch sedlácích a sloni pronásledují ty lučišníky, kteří jsou poměrně, bych řekl, možná na můj vkus pomalí docela. 1,54, ten slon má 0,88, na to, že ta kavalerie je dvakrát rychlejší. Panebože, to dělá díru normálně do těch kavaleristů. Ani ten Magyar Husár s tím nic neudělal. Ale zase nutno uznat, že hele, 13 útok, to není špatný. To je rozhodně vyšší než je sloni. Ten ušety mezi tím pojedou na podporu, ale možná si jich Ladek všimne. Ladek, Mrázek všimne. A taky že jo. Dokonce to i ten trebušet přežil. Pak jeden ne, ale ten druhý jo. Mrázek GG, no to taky že jo. Tohle bylo velice hezký od Ringa. A samozřejmě i od Ari. Jsem rád taky, že ten druhý záznam fungoval na rozdíl od toho prvního, takže se pojďme podívat aspoň v jedné bitvě na statistiky. Teda jako kluci mě příjemně překvapili, protože to bylo docela jako... Jo, tady máte... Je pravda, že co se týče toho totálního nebo celkového, chcete-li skóre, tak Ladek byl relativně do počtu. Minimálně ani ne do půlky se dostal ostatních. Tady tihle tři kluci jsou víc než vyrovnaní. Ladek, bohužel se mu to úplně nepodařilo tentokrát ta bitva. Tady máte, a i na tom grafu je to hezky vidět. No a nezbývá mi nic jiného, než poděkovat klukům za záznam. Jak jste viděli sami, mám tam ještě jeden. A pro tuto chvíli, člověče, kluci mě příjemně překvapili. Čekal jsem, že Mrázek to zase rozjede, že jo? Ještě měl vlastně ty lučišníky, kterýma toto předchozí bitvou poměrně drtil. Aspoň z toho, co jsme měli možnost vidět. Ale tentokrát, člověče, Arovi a Ringovi klobouček, klobouček, bez sporu.